Takže šéf chce na Jadrán. Proč ne? Mrknu do Cicera, to už nám poví, co umíme nejlíp. Vezmu data za loňský rok. To už je dostatečně reprezentativní vzorek. Děkuju za tu kávu, Marcelko. Tu ženskou bych nevyměnil ani za Cicero. No, i když. 11,5 tisíce zakázek, tak z toho už se něco dozvíme. Takže asi požádáme kolegu z Microsoftu o pomoc. Informace máme, tak teď už jenom vyhodnotit. Nejvyšší průměrný zisk dáme nahoru a je to jasný. Šanony, publikace, brožury, samopropisy. Zdá se, že úkoly pro obchod jsou jasný. Šéf se může začít chystat na kapitánské zkoušky a já si dám to kafe.